Okay, so welcome back. One of the unfortunate duties of a chair is to try and flock everybody in on time, because otherwise everything falls apart. So I do apologize for rushing you in from your lovely coffees and lovely cakes and fruit and whatnot. We will continue, and this session is more of a panel session where we will be discussing the media in particular. But before we do that, I will just very literally just say the names, because I will be asking everybody to introduce themselves later on. And this is not me, this is Michal Tkačík, who is our colleague, and he will be doing a little, not so little, a presentation on actual data from the coverage. I do apologize for those who don't speak Czech, the data and the analysis in Czech, but I'll translate the kind of key bits. And then in the discussion, I'll just go as we sit with no gender preferences or anything. We have Michal Jašek, Tim Jabek, and David Wisniewski. And they will introduce themselves in more detail in a minute. But I'll just hand over to Michal so we can get on with things and be on time. Já jsem chtěl dneska prezentovat výsledky našeho šetření, které jsem provedl s dalšími kolegy z naší fakulty. Šetření bylo zaměřené na mediální pokrytí tzv. Uprchlické krize ve vybraných médiích. Analýza se zaměřuje na pokrytí uprchlické krize ve dvou hlavních zpravodajských relacích. Udalosti České televize. Mám pocit, že to přerušuje fungování. A televizní noviny defaultovaly. Proč jsme zvolili zrovna takový výzkumný soubor? Protože, jak se jen ukázalo, zařadili do našeho výzkumného souboru zrovna hlavní zpravodajské relace televizních stanic. Jak ukazuje pravidelné šetření, televizní zprávy jsou pořád hlavním zdrojem zpráv pro celé populace. A to platí rovněž pro nejmladší věkové skupiny. Takže není to internet v jejich případě, ale je to stále televize. Tím, že jsme do výzkumného souboru zařadili jen dvě televizní relace hlavních zpravodajských. Trošku mě dekoncentruje mikrofon, který každou chvíli funguje, pak nefunguje. Kdyby se s tím dalo něco udělat, byl bych rád. Takže tím, že jsme zaměřili naši pozornost jen na zpravodajství dvou televizních stanic, naše výsledky mají určité limitace. Rozhodně nevypovídají o celku mediálního pokrytí. Další omezení jejich platnosti spočívá v období, ve kterém jsme data sbírali. Sbírali jsme data od března 2015 jen do 30. září. Samozřejmě, jak jste si mohli všimnout ze sledování zpráv, po 30. září mediální agenda se trochu změnila, ale tato změna není pokryta v našich výsledcích. Dobře. Zde můžete vidět průběh sledované agendy. Intenzitou a délkou pokrytí se vlastně jedná o mimořádně silnou agendu, která v posledních letech nemá v českém televizním zpravodajství obdobu. Vlastně, pokud se podíváme na celoroční vysílání, tak můžeme mluvit o roku výjimečného stavu. Proč? První dva měsíce byly věnované útokům ve Francii, v Paříži, na redakci Charlie Hebdo. Pak vlastně do popředí zájmu médií se dostala tzv. Uprchlická krize. A vlastně od několika týdnů opět média věnují pozornost teroristickým útokům, které se odehrály v Paříži.
Pojďme se teď podívat na vybrané znaky mediálního pokrytí, jak jsme je zaznamenali v našem výzkumu. Vlastně prvním zajímavým zjištěním je to, že příspěvky byly ramovány různými způsoby. To znamená, že buď bylo na krizi nahlíženo jako na záležitost, které čelí celá Evropská unie, to je ta jasně modrá barva, to je v případě udalosti cca čtvrtina příspěvků, u televizních novin těchto příspěvků bylo víc. Pak zbytek příspěvků odráží vlastně tradiční dichotomii, teda zahraniční zpravodajství a domácí. Dívali jsme se taky na to, jaké témata jsou zastoupené v agendě věnované uprchlické krizi. Tento graf představuje vlastně rozdělení všech témat v celku pokrytí. Nejčastěji zastoupeným hlavním tématem byly příspěvky, byly tématy věnované zadržení zabezpečení detenčních zařízeních, v kterých pobývají uprchlíci. První témat byly kvóty, samozřejmě, to je 10% pokrytí. Druhý témat byly detenční zařízení a jejich zabezpečení. A třetím nejvíc zastoupeným tématem bylo dění v Maďarsku. Tady vidíte, že lze vlastně rozlišit několik hlavních tematických skupin. Ta nejčastěji zastoupená skupina témat, to je vlastně pokrytí aktuálního dění na místech, řekněme, výskytu migrantů. Byly to lokace, jako jsou nádraží Kreti, Kale, nebo řecké ostrovy Kos, Lesbos, anebo hraniční přechod mezi Srbskem a Maďarskem. Druhá nejvíc zastoupená skupina témat jsou to témata, která lze označit za politicko-administrativní témata. To je ta skupina vybarvená do šeda. A potom nasleduje skupina vybarvená do modra, a to jsou témata, které jsem označil za policejní. Například policejní kontroly, zadržení uprchlíků, nebo možnost nasazení armády do ochrany hranic a tak dále. V případě těchto témat v těch příspěvkách vlastně uprchlíci jsou zobrazeni převážně jako předmět policejní činnosti. Tento graf pro srovnání představuje rozložení hlavních témat pro vysílání televizních novin. To se moc neliší, ten rozdíl spočívá v tom, že tady trochu víc prostoru dostali témata věnované počtom a trendům ve vývoji krize z hlediska Evropské unie. To možná odpovídá tomu grafu, co jsme viděli dřív, že vlastně ta unijní perspektiva, evropská perspektiva je poněkud víc zastoupena v případě televizních novin. Pokud se podíváme, jaké témata převládaly v tom souboru příspěvků, které byly věnované dopadům krize přímo v České republice, jasně vidíme, že téměř polovina příspěvků za své hlavní téma v případě udalosti to je 43% příspěvků, jsou to policejní tématy. Opět kontroly, zadržení, ochrana hranic, zabezpečování detenčních zařízení a tak podobně. V případě televizních novin jedná se o 37% příspěvků. Vlastně, když mluvíme o tom, jaké témata byla zastoupena ve vysílání obou zpravodajských relací, měli bychom taky dát prostor tomu, co zastoupené nebylo, nebo bylo tématem, které byly zastoupené jen okrajově. A to jsou například příčiny krize, jako hlavní téma příspěvku, se neobjevily vůbec, zcela absentovaly, a
pomoc uprchlíkům byla hlavním tématem příspěvku jen v případě 4% událostí a 5,5% televizních novin. Teď se podívejme na přítomnost mluvčí. My jsme se vlastně podívali, jak si mluvčí dostali příležitost mluvit ku krizi. A sčítali jsme počet jejich výskytů v celku zkoumaných příspěvků, v celém souboru. Jak můžete vidět, nejvíc frekventovaným mluvčím byl ministr vnitra Milan Chovanec. Nasledoval ho těsně Bohuslav Sobotka, a třetí místo v případě udalosti, čtvrté v případě televizních novin, patří Kateřině Rendlové. To je mluvčí policijních složek, myslím si, že cizinecké policie. Pokud se podíváte na celek toho seznamu, jsou tu vlastně vesměš politikové a představitelé bezpečnostních složek. Skutečnost, že jako převládající mluvčí se vyskytuje politici a oficiální státní činitelé, není nějak překvapivá. Je to běžné pro televizní zpravodajství jako celek. Samozřejmě taky souvisí s konkrétním tématem. Tady, co je poněkud zaražející, je to, že tím nejčastěji zastoupeným politickým činitelem je ministr vnitra a nebyl vůbec daný prostor jiným politikům a činitelům, kteří případně z ohledu svých politických kompetencí by se mohli ku krizi vyjádřit. Tedy například ministr pro lidská práva byl zastoupený ve všech příspěvcích pouze, vyskytoval se pouze čtyřikrát. Vůbec tam se neobjevila například ministryně sociálních věcí v těch příspěvcích. Vlastně nárok na tom mluvit ku krizi měl především ministr vnitra a předseda vlády. Podívali jsme se taky na celkovou strukturu mluvčích. Tady jsme taky, vlastně potvrdilo se to, že v té struktuře převládají politici. Šedou barvou, jasně šedou máte ubarvené čeští politici, tmavošedou jsou to evropské politici. Prostor byl daný i uprchlíkům. Je to vlastně tmavomodrá barva. V případě udalosti 15% mluvčích byli to uprchlíci, v případě televizních novin 11%. S tím, že v případě udalosti 90% mluvčích uprchlíků byli to muži, kterým vlastně umožněno nebo kteří pronesli nějaké kusy výroky, nejčastěji lamanou angličtinou. A zejména v počáteční fázi mediálního pokrytí často tyto výroky ani nebyly překládány do češtiny. V případě udalosti 85% byli muži, v případě televizních novin až 90%. Tady bych chtěl jen zmínit, že samozřejmě podle informací, které mám, to rozdělení na muži a ženy v populaci uprchlíků není půl na půl, takže tam se tvrdí, že mužů je de facto více, ale nemyslím si, že ten poměr je 99:1. Z toho grafu je taky vidět, že vlastně v tom, jak se definuje krize ve zpravodajství, absentují některé skupiny nebo některé typy mluvčí, které bychom tam mohli očekávat. A to jsou především zastupci odborné veřejnosti. Vlastně ku krizi častěji mluvili ve zpravodajství o televizi duchovní, níž odborníci na migraci, níž sociologově, demografově a podobně. V případě televizních novin taky větší prostor měli celebrity. Tady chci zdůraznit jednu věc, protože už někdo to zjištění jaksi upravil jemně. My nemluvíme o mediálním pokrytí v médiích obecně. My mluvíme jen o televizním zpravodajství. A jak můžete sledovat,
odborníci se často zúčastní publicistických pořadů a tam mají prostor ku přednášení svých názorů a vykládu těch událostí. S tím, že jen zpravodajství poskytuje jaksi objektivní obraz a od něho se očekává, že ten obraz, který poskytují, je co v největší míře se blíží objektivitě. Pojďme dál. Dívali jsme se taky na to, jak v mediálním pokrytí zpravodajským, do jaké míry jsou reflektovány příčiny migrační krize. Jak už jsem zmínil dřív, neexistoval snad jeden příspěvek, který ty reflexe příčin měl za hlavní tématu. Té reflexe příčin, pokud se objevily v mediálním pokrytí sledovaných pořadů, vlastně měly podobu zmínek, a to zmínek, které prohlasili buď, jejichž autory byli buď redaktoři, anebo mluvčí. I tak, v Událostech v 80. Příčiny krize nebyly zmíněny v 80% příspěvků. Tedy nějaké výklady toho, co krizi způsobilo, objevily se v 20% příspěvků. Většinou se jednalo o existenční důvody, příčiny, o přímé ohrožení na životě těch lidí, kteří běhají ze severní Afriky a z regionu Blízkého východu. V některých příspěvcích se taky, jako možné příčiny migrační krize, objevovaly ekonomické důvody, například výkon německého sociálního státu a tak podobně. U televizních novin to pokrytí příčin bylo trochu výraznější. Tam vlastně příčiny byly jakým způsobem zmíněné v 28% příspěvků. A taky častěji za příčiny byly uváděny vlastně pro uváděné ohrožení na životě. Tady můžete se podívat vlastně na ty konkrétní zmínky, co bylo jejich obsahem. Tak většinou imigranti tvrdili, že utíkají před válkou nebo válkou v Syrii. Vlastně neřešilo se to, či byla ta válka způsobená, jak dlouho trvá a podobně. Vlastně v Událostech se taky často vyskytovaly výroky, které sugerovaly, že důvody migrace jsou ekonomické. To byla cesta za lepším životem, to je takové často opakované vlastně obecné zdůvodnění té migrace, nebo německá migrační politika, respektive pozvánky od příbuzných. Podívali jsme se taky blíže na to, jaká řešení byla prezentována nebo diskutována ve zpravodajství. Takže v případě obou stanic to rozložení je víceméně podobné. Myslím si, že do jisté míry souvisí se strukturou mluvčích a s přítomností některých konkrétních mluvčích. Takže nejčastěji diskutovaným nebo prezentovaným řešení bylo posílení ochranných hranic, buď českých nebo evropských. Druhým nejčastějším diskutovaným řešením bylo přerozdělení uprchlíků, tedy otázka tzv. Kvot. Třetím nejčastěji prezentovaným řešením krize bylo zabezpečení v detenčních zařízeních. Vyskytovalo se tam řešení v podobě akutní pomoci migrantů, ale co je velmi důležité, vlastně řešení většinou byly krátkodobého charakteru, silového a policijního. Nevyskytovaly se řešení dlouhá doba, nebyly diskutované, jak například možnosti budoucí integrace. Taky jsme se podívali na to, jak byli uprchlíci prezentováni v příspěvkách, co tam vlastně dělali. Ve většině příspěvků fungovali jako administrativní záležitost, doslova zátěž pro evropskou administrativu a sociální systém. Dále fungovali v příspěvcích jako objekt policijní činnosti. Vlastně vidíte, že v případě Události na 155 v tomto případě sledovaných příspěvků v 50 případech uprchlíci byli prezentováni jako objekt policejní činnosti.
příležitostně byly prezentovány jako obě tragické události. Většinou se jednalo o nějakou opravdu dramatickou a spektakulární událost. Pojďme dál. Jen malý prostor věnovaný reflexi jazykových prostředků použitých přítomných v modělním pokrytí. Možná začnu metaforou. Ta nejvíc převládající metafora, kterou všichni si snad vybavujete, je metafora povodně. Ta je přítomna v každém čtvrtém příspěvku udalostí a v každém třetím příspěvku televizní. Já tu chci zdůraznit, že když jsem tu proměnu kodoval, já jsem vůbec nezohledňoval, když tuto metaforu použil nějaký mluvčí typu politik a tak podobně. To jsou jen vypovědi redaktorů, jen vypovědi redakce, nikoho jiného. Jaký následek nebo jaké konotace navozuje ta metafora, snad všichni si uvědujeme. Jedná se o jakési ohrožení, můžeme tu mluvit o nějakém odkazu na topos, potopu a tak dále. Jinou metaforou, která se objevuje v příspěvcích, je metafora honu. To je metafora, která je normálně typická pro zpravodajství zaměřené na kriminální činnost. Bohužel, zejména vyskytla se tady v případě mediálního pokrytí uprchlické krize, nejčastěji v případě televizních novin. Tady máte příklady titulku některých příspěvků. Další často používanou metaforou byla metafora invaze. Vlastně vyskytovaly se formulace jako boj s migranty, ochrana hranic před migranty, anebo jiné militární formulace. Třeba, že se kos ocitá v obležení uprchlíků, nějaké vypady běženců, ronikání. Tady máte, uvedl jsem taky příklad výroku, který přednesl jeden z politiků. Myslím, že můžete to posoudit sami. Dalším významným znakem jazyka, který byl použity v prezentaci migrační krize, bylo zpředmětňující použití jazyka. Co znamená? Že vlastně uprchlíci byli fungovali v těch výrokách ve větách jako předměty, zřídka kdy jako podmět. A to vlastně podmětovi se přisuzuje jako podmět, aby jako původce děje. A nejčastěji, co jste mohli vidět na předchozích snímkách, pokud uprchlíci byli ve větě jako předmět, většinou se jednalo o předmět opět policijní činnosti. Tak, a pokud byli uprchlíci ve větách prezentováni jako původci děje, původci samozřejmě, původci, jednalo se o vlnu migrantů. A tím pádem opět byla jim vlastně sebrána podmětnost subjektivity. U slovům označující migranty jsou taky často přiřazovány dehumanizující predikáty a určení. Jsou nacpány, namačkány, dopadeny, tak podobně. Teď dostaneme se už do závěrů analýzy. Opět chci zdůraznit, že ty závěry platí pro výsledný obraz a ne pro individuální příspěvky zvlášť. A taky to, že platí vlastně pro zpravodajské příspěvky, které byly vysílané v udalostech televizních novinek v určitém období. Tak, vlastně v případě obou zpravodajských relací lze pozorovat vysokou míru závislosti na vládních informačních zdrojích a činitelích. Proto lze konstatovat, že mediální agenda byla do veliké míry ovlivněna politickou agendou. Zdefinování z procesu veřejného definování těchto událostí byla vyloučena odborná veřejnost a marginalizovaní byli zastupci humanitárních a neziskových organizací. Tím, jak byly strukturovány mluvčí a témata příspěvku, problémy integrace a lidských práv byly potlačeny. Udalosti ve výsledném obrazu byly ramované jako bezpečnosti a administrativní krize.
Proto uprchlíci vystupovali převážně jako bezpečnostní riziko, kterému je třeba čelit, anebo jako odosobněné předměty, které je třeba s minimálními náklady a s minimálním rizikem přemístit z místa na místo. Humanitární aspekt zobrazených událostí se tak dostal do pozadí zájmu médií. Zcela opomenutá byla reflexe příčin krize. Tím pádem pro mnoho diváků jako ta příčina krize mohli vystupovat samotní uprchlíci a jejich individuální motivace, nikoliv systémová selhání například. Lze tak konstatovat, že výsledný mediální obraz uprchlické krize v událostech a televizních novinách může přispívat k pocitu ohrožení a taky k poptávce po krátkodobých silových řešeních a taky, že omezuje možnost a empatie vůči uprchlíkům. Teda, co se týká sledovaných znaků, ve vlastnostech zpravodajských relací byly mezi událostmi a televizními noviny pouze malé rozdíly. To je vlastně vše. Na závěr možná taky jako podnět k diskusi jedna citace o tom, jaký následky může být tak malo vyvážený pohled, který poskytuje přece jen poměrně malé porozumění událostem pro nás. Děkuji. I just told Michal that he can have a bit of a break now, so we will not be asking him to talk too much. I will attempt a very quick summary of some of the key points. So this was the coverage of television news on a commercial television station and the public service channel, March to September. What we've seen was the way the coverage worked was mostly focusing on trends, on detention, and on the situation in Hungary. Thank you very much. Policing was a central issue, while help for the refugees got very little coverage. Reliance on official sources, which those of us who study media have been talking about for a long time. So mainly it was the Minister of Interior who was talking, nobody involved in human rights was asked to give their opinions. You will probably not be surprised that it was mainly faith leaders who were consulted, because after all, it's a Christianity versus Islam issue, isn't it? No experts from sociology or migration studies, etc. And in terms of the solutions, the main things were strengthening the borders, talking about the quota system, and migrants were very often seen as an administrative issue. How can Europe administer the migrants, and also as objects of police intervention? Now, this is a very crude kind of summary of some of the data. In terms of the language, Michal was talking about the metaphors of flood and hunt. The British Prime Minister used the term swarms of refugees, which he was properly told off for. Invasion was often used, and so on and so forth. Now, this is quite a lot of data. Again, it's two television stations, because television news is still the most watched. It's the greatest source of news. What I would like to talk about is, I think that it continues a little bit along the lines that Csaba was talking about. And I have selected the title of the refugee crisis, The Same Old Story, because if you look at the coverage of migrations, whether it was Windrush to the UK in the 1950s, similar metaphors were coming up. If you look at the Poles coming to the UK after 2004, when they joined the European Union, so we see a lot of this kind of coverage of people who are marginalized or are migrants who are different. Now, the purpose of this panel is not to tell the journalists off, not at all, very far from that. The journalists have an incredibly difficult job. They have to explain something that is so complex and complicated. As those of you who study journalism, we always say that, oh, you know, your grandma should be able to understand what this is about. It should be that simple. So they are facing an incredibly difficult job. In itself, explaining something incredibly complex, but they are also facing other kinds of pressures. And this one is really crap, sorry. So they are also facing some other issues, and the issues are deadlines, and it's money, and it's very much the reliability of sources. So you want to go to somebody who gives you the correct information, and you know, you want to do a good job.
So we are not trying to accuse anybody here. We have two professional journalists on the panel who will tell us a little bit about their experience. And then we have somebody who is meddling in it all with a bit of photography. And that's what I would like to ask to begin with. We will give Michal now a bit of a break. But if Robert David can start by saying what he does and what your personal experience is of covering the crisis. Thank you. Could I speak Czech or English? There are a couple of people who don't speak Czech, I think. Who doesn't speak Czech? No, who doesn't. Are you sure? Yeah, no, you should serve the jury. Anybody else? Okay, we could talk to each other after the blog in English. Já jsem představil, já jsem David Hořevský, jsem zpravodaj České televize na Slovensku už vlastně čtvrtým rokem. Díky tomu umístění Bratislavy, které je vlastně nejblíž té balkánské trase, po které přecházejí uprchlíci už vlastně de facto můžeme říct druhým rokem. Tento rok my jsme začali právě z Bratislavy vyjíždět na ta konkrétní místa. Co je pro mě nejdůležitější, co jsem tak jako pochopil za ty měsíce, je být přímo na tom konkrétním místě a nespoléhat se pouze na různé agentury nebo lokální, regionální média a přebírat od nich zprávy. My jsme mnohdy viděli nějakou úžasnou informaci například z maďarských médií, z agentury NTI, z maďarské televize a podobně. A když jsme dorazili na to místo, tak jsme zjistili, že ta situace je podstatně jiná, než jak byla prezentovaná v nějakém médiu lokálním. A nakonec jsme zjistili, že to třeba i kvůli tomu, nejen v tom Maďarsku, že ta lokální média, místní média, jsou mnohdy navázána na různé politické směry, strany, nebo částečně plní zadání třeba svých soukromých vlastníků a podobně. Takže pro mě jako novináře z veřejnoprávní televize bylo vždycky nejdůležitější vlastně ta pozice veřejnoprávní televize z České republiky, která má možnost, má peníze a je schopná nás vyslat konkrétně na to místo a dát potom nám prostor v té konkrétní zpravodajské relaci, aby jsme ukázali, jak to vypadá přímo na tom místě, aby jsme nebyli odkázáni na záběry z nějakých agentur, které samozřejmě jsou z toho konkrétního místa, například z přechodu Reského Horkoš mezi Srbskem a Maďarskem, kde jsme strávili celý týden, ale samozřejmě do těch agentur se dostanou třeba dvě minuty nejzajímavějších obrázků, ale potom si člověk vytvoří názor, že je to tam totální peklo, že se tam neuvěřitelným způsobem lidé, ať už uprchlíci nebo tedy maďarští, srbští policisté, se vychovají velmi nepěkně, ale když my jsme na tom místě mnoho dní, tak můžeme zjistit a potom se to snažíme předat těm divákům v těch našich konkrétních reportážích, že ta situace vypadá trochu jinak než třeba v té mediální zkratce, kterou můžou prezentovat maďarská média a podobně. A potom by možná mohla víc si mluvit o tom Tyme, která vlastně Reské Horgoš má osobní zkušenosti právě třeba s tímhle. Já navrhuji, v jakém jazyce se cítíte pohodlně, mluvte tím jazykem, ne maďarský tým, to si myslím, že to by nedopadlo. I'm just saying that people should speak in the language in which they feel comfortable. We share language with Tima, we speak Hungarian, but Csaba is gone, so probably that would be only the two of us in this room having a conversation. I'm just going to very briefly, this is the one point that David was making, which I think is a crucial point, and we in Media Studies know this, is the importance of having foreign correspondents who actually travel to the place, spend considerable amounts of time there, rather than taking your news from agencies. And this is absolutely crucial, and I'm stressing this because we know that there are huge cuts. The BBC has been cutting their foreign correspondents, and it is visible in the news. And of course, if you're a commercial provider, you will pay for the services of agencies. So Tima, whatever language you pick, Slovak, Czech, English, I think we're interested in your experience with policing the crisis. Okay. I will try to speak English, and if it doesn't work, maybe I switch to Slovak. Sure. I'm a foreign correspondent of Daily N, it's a daily newspaper in Slovakia.
Actually, what I did was spending the summer on the border while making the fence. So from the moment the fence started to be built in Hungary, I stayed there for a month, and then I went back until it was closed. So, the police, it's quite an interesting experience with the situation in Horgos when the border was absolutely closed in the end. But maybe I will rather. What are we? Okay. Asi zkusím poslouchat. Určitě, kludně. Já to teď tak zhrnu. I will try and summarize in two sentences, yeah? Takže na Slovensku jsme měli vlastně situaci, při které jsme museli přemýšlet o tom, že jak čo nejlepší vlastně hovořit o té krize, co nastala. Vím, že když jsme začátkem roka písali o utečencích, tak to vlastně vůbec nemalo taký ohlas jako teraz, lebo tyto věci, co teda byly i v prezentaci, jsou prostě absolutně reálné a je to problém. A já už si myslím, že už vlastně na to, aby se ta verejná mienka nějak formovala, už pomalu nestačí ani být na tom místě. Že vlastně lidé jakoby ztráceli tu důvěru v média vůbec, jakože všeobecně. Mm-hmm. Že problém je, že vlastně jako média jsme podle mě momentálně v pozici velmi jsme pomalí a jsme krok zpět, lebo momentálně diskurs politický je tak zlý, že my vlastně musíme být v neustálom kontraste proti tomu, co hovoria politici. Musíme prostě neustále objasňovat to, že to vlastně nie je tak a že prostě že si na to iba budujú nejakú svoju politickú kariéru, ale musíme proste furt iba ukazovať taký ten reálny obraz tej krízy, čo najbližšie, čo najviac detailov. A je tam proste potom problém aj s objektivitou a tak ďalej. A vlastne my by sme v tomto momente už mali hovoriť skôr o tom, ako tých ľudí integrovať, a nie o tom, či vôbec ich prijať. Je to proste úplne pomýlená otázka, ale v tomto sú tie médiá podľa mňa úplne krok späť. Preto sme proste sa rozhodli ísť na tú hranicu a písať odtiaľ čo najlepšie a čo najintenzívnejšie reportáže to bolo vidieť spravodajstva. Vlastne sa to stretlo s takým úplne už rôznorodou odpovedou si myslím, že veľmi veľa ľudí si to vážilo. Myslím, že sa to akože ľudí aj dotklo. Ale keď som napísala reportáž z tej udalosti, keď ma zatkla polícia v Horgoši, čo bolo absolútne nešťastné a nemám rada ten príbeh, tak vlastne nastala taká vec, že sme stratili najviac predplatiteľov vôbec v tom čase a zároveň si nás predplatilo asi 3-krát viac ľudí ako vôbec niekedy pred tým nových. Takže toto je proste tak citlivá otázka, že ja už mám pocit, že sme na takej hrane, že už sa tie reportáže tých ľudí tak nedotknú. Akoby je to už veľmi radikalizované a strašne veľa v tom zohrávajú tí politici úlohu. A teda neviem, ja stále tie diskusie na Facebooku čítam diskusie po článkami, stále sledujem reakcie. A som strašne nešťastná z toho, aká je spoločenská situácia. Nálada, nazvime to nálada, ale to už ani nie je nálada, to už je si... Já si bych mohl na tohle zareagovat, co byla Věra. Mně se totiž zdá, že v poslední době naši diváci, čtenáři už jakoby nehledají, nechtějí zjistit, jaký je ten obecný pohled, jaký je objektivní pohled. Ale mám pocit, a asi to zná každý z toho, jak se baví se svými známými lidmi, ať už v kavárně doma, tak já mám pocit, že lidi už si v těch médiích hledají jenom zprávy, které jim pasují do toho jejich obrazu, který si udělali.
který už mají, třeba i díky a nejen českým politikům, jako ta debata je úplně stejná ve všech zemích Vyšehradu a i vlastně v Rakousku v poslední době se ostatně mění názor veřejnosti, možná jestli potom Michal ještě má nějaký výzkum jakoby mezinárodní, nebo jestli o tom by mohl něco málo říct, tak já tu krizi, poprvé jsme na těch hranicích byli v únoru a jenom vidím, jak se neuvěřitelně vyvíjí ten pohled té veřejnosti, ale v tom, že ty lidé si hledají pouze ty, no, ať už je někdo třeba proti imigrantům, tak se hledá ty nejkřiklavější případy, ať už je to nějaké znásilnění někde, ať už je to nějaký právě demonstrace spojená s násilím na Horgoši a podobně. A lidé, kteří zase jsou jinak orientovaní, jsou pro přijímání uprchlíků, tak si zase hledají případy právě třeba těch dobrovolníků, kteří konkrétně pomáhají jednotlivým rodinám a podobně. Řekl bych, že každý si v tom hledá už to svoje a naše role jako médií je snažit se ukázat co nejobjektivnější obraz, tedy ukázat to, co se na těch konkrétních místech děje, ale co si z toho ti naši diváci vezmou, to my už jako těžko ovlivníme. Navíc, ten bych ještě mohla říct jednu věc, Deník nám vlastně byl nucen zrušit diskuze pod většinou příspěvků, protože se tam začaly objevovat věci, které už skutečně jako hraničily s trestním, s možností podání trestního oznámení a podobně. Ale zase, my máme možná všichni pocit, jak je obrovský počet lidí, kteří jsou striktně proti uprchlíkům, ale možná bychom se měli podívat třeba na ty internetové diskuze, kolik těch nicků tam tyhle ty věci píše, jo. Může to být prostě 20 lidí. A my máme, které jsou neuvěřitelně aktivní, a my máme potom všichni pocit, že celá česká slovenská společnost je nastavená proti uprchlíkům, chce rázná řešení. A potom, když to vidí ti politici, tak samozřejmě tato řešení začnou nabízet. Tak možná se pojďme bavit o tom, jakou máme každý zpětnou vazbu. Mně píše spoustu lidí jako velmi ošklivé e-maily, ale když se na to podívám, tak jsou to stejní lidé, kteří mi před třemi lety psali velmi ošklivé e-maily, když jsem dělal reportáže z romských osad. Jo? Je to podle mě stejná skupina, která může dávat vinu za svůj neúspěch v životě jako nějaké skupině lidí a jenom si určuje tu skupinu podle toho, o čem se zrovna teď mluví, co se není, co objevuje v médiích. Myslím, že tady to předtím zaznělo, že lidé často hledají nepřítele a mám pocit, že tato skupina lidí hledá nepřítele zrovna jako na základě té mediální agendy, která je, ale je vlastně jedno, jestli jsou to uprchlíci, Romové, Girové nebo novináři. I'll just attempt a very quick summary, it's not really difficult. But two key points really that link back to what Csaba talked about in his keynote. One of them being that the public sphere is colonized by political discourses, by particular political styles of communication, etc. And the other really, I think, very important point is the issue of trust. How much do your readers, your viewers trust you, and how much they are interested in what you are producing? And Dima was making the point about how the media are actually behind. They should now be talking about integration. These people are here, but we are still stuck in the kind of debates that are to a large extent determined by politicians. This whole issue of how should we deal with the crisis. And definitely we see desensitization, a nice kind of concept from media studies, and radicalization of discourses towards migrants. But David was making a very important point, and that is why I chose this, the same old story. Whatever marginalized group you are, if somebody wants to have an enemy, it will be the marginalized group. So the little bit was about online media and how people leave messages. It's very often the same people who were against the Roma a while ago, against gays a while ago, and now they found a new enemy, if you like, a new kind of shared enemy. I'd like to ask Michal Jašek to enter the discussion, because Michal is not a professional journalist. I'm not. So how did you get involved in? Yeah. He has a photo kind of feature from Reske again, and it was published in Vidovenom, wasn't it? Exactly. That's the way you summed it up, actually. I was
In September, I, as a volunteer, I visited Reske, this refugee camp, and there I was volunteering for a few days and helping with distributing the humanitarian stuff. And in the meantime, as I'm interested in photography and as I'm taking my camera wherever I am, in the meantime, I took some pictures. And after my return, I put it on Facebook and put some captions describing what I was feeling, maybe putting some more contextual stuff that I was feeling was necessary to engage in this, to put aside this just soul describing things, what I saw. And I was surprised about the reaction, that suddenly it became really shared a lot. It became liked, very liked gallery on my Facebook. Many people were actually asking me if I could become friends, and the messages coming in. And one of the responses was from a guy from Lego Menomini, who asked me if I'm willing to share the photo gallery with Lego Menomini. Or with Lido Kitsa, that I think it wasn't printed in this printed version of the media. Yeah, so it got, viral. It got viral, yes, but in a good sense. They put it into Lido Venomini or Lido Kitsa, actually on the title, which was, I was really surprised they put it on as a headline for viewers. And that's the way how I got involved. That's the reason why I got invited in here, I suppose, that I got involved in this media sphere as well. I guess you got invited because you represent something that is really a very kind of marginal type of a person who contributes to media. So usually, you know, you get the professionals who contribute to the media, and then probably with the emergence of new media technologies, we'll have more and more of people like you, because there is this demand for content, isn't there? We all want more and more content. So I guess you are the representative of the volunteer slash accidental journalist, or I don't even know if I should call you journalist. I don't want to offend anyone. Noted. You already touched upon the issue of what kind of a medium you work for. So David works for the Czech television. He says he has quite a lot of freedom. He still works as a foreign correspondent. There is money for sending people abroad. Tina, clearly again, I guess you didn't face any big, arguments with people or your bosses when you said, okay, I want to go and spend some time on the border. So it depends very much also on the type of the medium. And again, Michal was actually approached by somebody saying, can we have your picture? So the type of the medium is incredibly important. So if you work for a tabloid or if you work for a commercial medium, we could see that also in Michal's, some of his findings, that it really does depend a lot on what kind of an ethos the medium has. And Dedican is really interesting because it was founded by people who left their kind of newspaper called SME because of an owner getting involved, Penta, probably Czechs know this story. So it was happening roughly at the same time as Mafra. So we have the editors-in-chief of Lido Venomini and Nes leaving after Babiš buys Mafra. And similarly, when Penta enters into SME, the editor-in-chief and something like another 50 people left. 40 something, and one of the things that are the outcome is Dnik, and which is very good quality. It's online. I'm not gonna advertise it anymore, and I don't have to advertise the Czech television. Most of my stuff is around public service broadcasting, so I'm a big fan. So I don't need to advertise that. So the type of the medium is really important. You already mentioned some of the kind of pressure from your audience. So could you say a little bit more? Jaké jsou tlaky? Nebo jakým způsobem se s nimi vyrovnáváte, když teda čtete ty komentáře, jste na tom Facebooku, máte pocit, že teda musím. Tina kind of mentioned that she sometimes feels a bit desperate, that she's constantly explaining something and people are still not getting it, so I'm just curious for a bit more. No, mně je to úplně tak, že když jsem přišla do Čech, tak jsem měla pocit, že já můžem nějakou tu jednotnou pravdu někomu podobnou. Si teda zúfala, sme by ju prijali, ale jednoducho som napísala vždy to, čo som zažila a proste pre niektorých ľudí sa to môže zdať akože príliš emotívne alebo subjektívne, lenže proste bohužiaľ tie príbehy sú niekedy tak smutné, že oni sami o sebe sú proste smutné, nešťastné, že to proste
akokoľvek by som chcela akože napísať, že kedy, neviem, niečo akože neutrálne, tak tejto kríze to už nedá. No a problém je potom ten, že tí ľudia si často myslia, a mám pocit, že to nie je úplne tak, že sú to tí istí ľudia, čo teda reagovali aj napríklad počas referenda, ktoré sme mali a tak ďalej. Lebo teraz je to naozaj všade, ja neviem, proste budete do obchodu a dnes rozprávajú o utečencoch, kaviarniach, v krčme, úplne všade je to prítomné. Na akademickej pôde je to úplne téma, ktorú rieši každý. A teda po týchto reportážach prichádzali, ale že naozaj škaredé e-maily, aj komentáre, ale to sa netýka iba mňa, ale napríklad keď bola kauza tých 71 mŕtvych ľudí na rakúskej diaľnici, tak jednoducho nám do Enka chodili správy, ktoré hovorili o tom, že ich tam mohlo byť viac, alebo že máme 81 problémov menej. A preto sme potom vlastne rušili tie diskusie. Toto bol ten akože bod. A akože keď ľudia už želajú akože vraždu v mailoch a oblíženie, tak si myslím, že to už je situácia, ktorá si vyžaduje nejakú reakciu. A vôbec neviem, že ako. A ja na to nemám ani odpoveď, ale vy sa pýta, že ako o tom vlastne písať, aby sa to nejako zmenilo. A na čo sme vlastne prišli, je to, že to treba úplne vyvažovať. Proste keď je reportáž, tak proste treba napísať aj analytický text. Treba písať o tom, prečo tie problémy vznikli. Treba písať o tom, ako ľudia pomáhajú iným proste. Treba to vyskladať ako také puzzle, že to musí byť úplne vyvážené. Ale aj tak to tak nefunguje. A ja si teda nemyslím, že proste by malo byť našim cieľom teraz tak zaujímať, že teraz za všetkých zmeníme. Ale to, čo ma na tom teda mrzí, je, že naozaj tá politika všetkých štyroch štátov, štvorky momentálne je nastavená tak, že Mňa to deprimovalo z Londýna, takže... Aj, áno. Tiež všetky svoje štáty, áno. Tak vidím, tak tomu nieco, ako, jaká je vaša skúšenosť? Ovlivní publikum, jak točíte, nebo co točíte, nebo vyvierte? To asi úplne ne, spíš ty maily, které mi chodí, tak já je dělím na ty, na které podepisuji. To jsou ty, kde není příliš mnoho prostých slov. A na ty, které vlastně neobsahují nic jiného než prostá slova, tak na ty asi nemá smysl odpovídat, protože i když tomu člověkovi se snažíte podepsat, vysvětlit, co se mu tam nelíbilo, tak proč to v té reportáži bylo, tak on na to vůbec nereflektuje, tak to nemá smysl. Ale diváci, tak snažím se, aby ty moje reportáže, aby tam v nich bylo všechno. Abych ukázal, jak ty konkrétní příběhy uprchlíků, tak i jaký to má vliv třeba na ten region, na tu oblast, kudy uprchlíci procházejí. Trochu mě překvapilo, když tady Michal prezentoval, tak jeho slova, že vlastně události České televize jsou de facto úplně stejné jako televizní noviny na televizi Nova, protože já jsem teda, musím se přiznat, nepotkal žádného novináře z televize Nova na těch konkrétních místech. Je to samozřejmě dané tím, že nemají třeba peníze, nebo je to tolik nezajímá, nebo ta jejich agenda prostě má jiné základy než naše, ale my se vždycky snažíme ukázat ty konkrétní příběhy, protože se mi ukázalo, vždycky, když se s někým o tom bavím, ať už na Slovensku nebo v Čechách, tak třeba ten člověk má jako jasně daný názor, že třeba uprchlíci jsou prostě nějaká velká masa, která představuje nějaký problém. A když mu potom říkám své zážitky, to, co tam vidím na těch konkrétních místech, že skutečně je to velká masa, ale složená z jednotlivců. A motivace každého jednotlivce pro cestu do Evropy nebo obecně západního světa jsou mnohdy úplně jiné. A taky se vidí úplně jiné motivy byly u lidí například v červnu a úplně jiné jsou dnes.
v tom červnu skutečně převládali v maximální možné míře lidé, kteří přicházeli z válečných oblastí, nebo to aspoň říkali. A teď už je tady spoustu uprchlíků, běženců, migrantů, nazveme jak chceme, kteří už skutečně přiznávají, že vlastně přicházejí i díky tomu, jak byla, jak viděli tu realitu evropskou v médiích. Já jsem se teď vrátil z Makedonie, kde jsme byli právě na řecko-makedonských hranicích. A tam je už teď možnost projít přes tu hranici jenom pro lidi z Afghánistánu, Sýrie a Iráku. Takže je tam poměrně velká skupina uprchlíků, asi v současné chvíli 4000, kteří jsou z mnoha zemí, nejpočetnější je skupina z Maroka. A ti Maročané skutečně přiznávají, že hlavní jejich motivací je ten lepší život. Lidé například zase ze Somálska, kterých je tam taky poměrně dost, zase říkají, my máme válku už 25 let a my utíkáme skutečně jako z bezpečnostních důvodů. A to mě tam zasáhlo, vlastně, když jsem mluvil s jedním mladým uprchlíkem ze Somálska, ten říkal, jak vy jako Evropa můžete rozdělovat uprchlíky podle národnosti a pomáhat nebo chtít pomáhat někomu podle národnosti. To jsou ty vaše evropské hodnoty. Já jsem se vypravil do Evropy, protože jsem z menšiny v Somálsku, z jednoho etnika, které je vytlačováno všemi válčícími nebo bojujícími stranami už 25 let. A spoléhal jsem právě na evropské hodnoty a najednou vy pomáháte na základě národnosti. Proč nepomáháte na základě toho, co ten člověk skutečně potřebuje, jaké jsou jeho potřeby? Proč si vybíráte podle pasu a ne podle té situace, které ten člověk je? To je jedna věc, když tohle to potom řeknu někomu v České republice nebo na Slovensku, tak o tom začne přemýšlet a třeba změní ten svůj ze začátku kritický postoj, že je to jedna masa, která představuje nebezpečí, ale uvědomí si, že to není tak jednoduché a že ten svět skutečně není černobílý. A proto ty moje reportáže snažím se ukazovat všechny aspekty a víceméně spíš doufám, že ti lidé, kteří se na to dívají v televizi, to vezmou stejně a začnou o tom trochu víc přemýšlet. Já jim neříkám, co si mají myslet a kam mají v tom svém přemýšlení dojít, ale beru to jako návod na to, aby měli možnost si udělat nějaký celkový obrázek. Ale mám teda bohužel pocit, že možná mě to potvrdí, že mnoho lidí tohle to úplně just a very good summary. So the discussion was around how whether it is a journalist's job to try and influence the audience and what the audience is thinking, and how with this very quick way of reflecting and commenting on articles, whether the topics are changing or not. But what both David and Dina were saying is that what they're really trying to do in the way they report from these places is to give a complex story, to have stories as well as analysis and so on. I have two more questions for all the three of them, and then I will open the floor because I think it's important that you get your chance. And my first question relates to your own emotional well-being. If you are exposed to this much suffering, you are professionals who are supposed to be objective, no feelings, nothing. We had a case in the BBC, a reporting from Paris, when a reporter, he didn't break down, he didn't cry or anything, but you could hear his voice going and it was very embarrassing, and there was a lot of support on Twitter and Facebook and everywhere. How do you deal with the kind of emotional strain in your job? Is that something that you try to keep in mind? Let's start with Michal, because he is the accidental one. So you were going to a situation, these are the professionals, so, you know, we might expect that they have some training in how to be tough, you know, psychologically. But you went, you just wanted to help, and then you needed to deal with it in some way, I guess. Yes, actually, I didn't feel like there's pressure on me to really behave or to really stress myself of the emotions. I was actually maybe deliberately trying to get some emotions, to really feel what was going on there, to really live the moments there, to experience it.
But I have to admit, on the other hand, yeah, when I came there, when I came to Reske, I was really surprised how it went, how I felt that the history is happening here. We entered the place during the night, and the ambulances were passing by, and the buses, and the TV cars, and everything. So I was feeling this stress of being in a place where something is becoming. And I witnessed those people having the bags and being disoriented and not knowing where to go, what they can expect and everything, and the police and everything. So I got really emotionally involved in a big way. But the other day when I was helping them, when I was distributing the material help, I somehow didn't feel the urgency anymore. Because maybe it was because of the conditions, it wasn't night, it was during the day. And I felt that somehow it is okay. And the people, I didn't feel from the people that they feel that it's not okay. I didn't feel them being somehow stressed in the way I expected according to my previous experience. So yeah, and it kind of stayed since then. It stayed. So when I returned, I wasn't really like shaken by this experience. Well, there was something inside me, but the overall experience or the emotional experience wasn't that striking as I expected it would be. Thank you. So how do the pros deal with it? Superficial, in some ways. Ísť písať na tak dlhý čas o takéto situácii a vlastne neprísť nejakým spôsobom zmenený, že to sa človek krátko dotkne. No, ďalšia vec je, že ako sa to preniesie potom do textu. Ale vlastne celá tá situácia od začiatku toho, ako sa ten plot začal budovať, my sme tam boli aj predtým, síce, ale vlastne toto je najsilnejší čas pre mňa, až keď sa to uzatvorilo, tak sme boli svedkom úplne veľmi veľa surreálnych situácií, že to sú veci, ktoré človek číta v médiách a potom zrazu proste sa vynoria utečenci z kukurice a pýtajú sa, či sú v Maďarsku. A proste to sú veci, ktoré sa akože normálne diali a je to je to naozaj také že vlastne to je taká história, čo sa práve teraz akože deje, že my tam tak sledujete ten exodus, môžete sledovať zdialky, akože ako chodia potom boli, alebo sa môžete priblížiť a rozprávať sa s nimi a počúvať príbehy. Niektoré boli tie akože úplne rôzne, naozaj sú tie ľudia rôzne. Proste niektorí, s niektorými sa nedalo rozprávať, lebo nevedeli po anglicky. Niektorí vedia úplne perfektne po anglicky a porozprávajú vám kľudne aj to, že oni si tu iba vlastne založili lepší život do Nemecka, lebo majú voľnú cestu, ale potom sú príbehy, pri ktorých proste máte slzy na krajče, lebo sú strašne smutné. A dotklo sa na to, hej, že proste nie som novinár stroj, ale to si treba uležať predtým, ako to človek napíše a vyťažiť z toho, z tej emócie podať ju tak, aby mala aj nejaký zmysel asi v tom texte. Že nezmysel ani nie. Ale proste sú situácie, v ktorých podľa mňa sú plnohodnotné aj emócie, tak ako fakty. Lebo veď aj akože tí politici pracujú s emóciami. A veľmi silno. A tieto sú vlastne tie, akože celé to v skutočnosti o slovách, ktoré používame, a tie slova sú hrozne citlivé. A preto tieto slova ako masa a kríza a tak ďalej, ja sa im snažím vyhýbať. Ale je to proste problém, keď ľudia si používajú slova ako chránime a boj proti a tak ďalej. Takže nedá sa tým pomôcť. Ľudia, teda mňa to zmenilo a je to niečo, čo človek asi citlivý trochu. Ale do tých textov som sa snažila to dostať tak isto citlivo, ako som to vnímala. Ďakujem pekne. Tak
stroj, ale já se snažím, aby moje texty nebyly ovlivněné tím, co jako prožívám nebo vidím konkrétně na těch místech. Já mám to obrovskou výhodu, že já to na tom obrázku skutečně ukážu. Mm-hmm. Takže já nemusím svoje vlastní niterné prožitky nějakým způsobem ventilovat, protože prostě jenom ukážu, co se kolem mě děje. A druhá věc, já dělám v České televizi, pracuji od roku 2002 a už jsem byl na mnoha místech krizí, co mě třeba daleko víc zasáhlo, než teď, co jsem viděl za poslední měsíce, bylo tsunami v jihovýchodní Asii, protože tam skutečně šlo o 10 000, 100 000 mrtvých. Tady ta situace je naštěstí jako podstatně jiná. Co třeba víc prožívám, tak to je situace těch rodin s opravdu malými dětmi, hlavně protože jsem teda otec od 3 malých dětí, tak to mě jakoby zasáhlo víc a hlavně vlastně v průběhu toho léta, kdy panovaly, skutečně všichni si pamatujeme, jaké byly teploty, dnesní byly 43 stupňová vedra, tak tam my jsme třeba rozdávali sami vodu na některých těch odlehlých místech, kde jsme třeba narazili na nějaké skutečné rodiny s malými dětmi, které kolabovaly, tak tam jsme jim tímhletím způsobem třeba mi pomohli, ale zase nedával jsem to do těch svých reportáží, protože ta reportáž je o uprchlících, není o mně a o mých prožitcích. Takže to věci, aby to bylo jasné. Nemyslela jsem to takto, ale tiež teda, že chcem povedať, že asi je asi úplně jiné písať o tom, ako to ukázať na obraze. To je úplně důležité, lebo ja keby som akože mohla dočiť a jedno to zverejniť, tak by som asi si na to pozerala inak, na tie emócie. Ale a ešte reportáže v žádné, prostě podľa mňa sám o sebe taký najnižší. Já se omlouvám, že do toho rovnou vstupu Renata Solárová. Nepoužíváte na internetové stránky třeba nějaké vyžené materiály. To bude strašně zajímavé, jako v tom kontextu toho, jak se dneska promění média, vlastně aspoň čeho řekne dnes a podobně. Tak... Jasné, to jde o tým mailu konkrétně. Já chodím s fotografem a i s videoreportérkou většinou, takže máme všechno. Aj fotky, aj video, ale teda ja hovorím o tom, čo ja píšem. Tak není to teraz spárované? Môžeme ešte veľmi na to, ale môžeme to jenom stopnúť. I will just very quickly translate what this bit was about. It was about my question about emotions had really two reasons. One was that professional journalists are not expected to show emotions, although Tina writes, she writes features, and features are very much linked to short stories, if you like. Traditionally, in journalism, they have been linked to short stories. So there's more space for emotions compared to when you're working for a television station. But the other reason why I raise the issues of emotion is linking it back to what Chava was saying about the public sphere. One of the problems of debate is that we want rational debate. We don't want emotional debate. And if you tell people that they can't be emotional because then they are paranoid or this or that, it really does restrict what we can do within the public sphere. So I'll just quickly jump into my very last question and then I will open it to the floor and we have another 20 minutes for questions from the floor. My last question is again for the three of you. I'm really interested in who else you meet in these places, apart from so, what colleagues, who are covering these stories. Takže otázka je, kdo jiný ještě pokrývá tady ty příběhy, koho potkávají na těch místech. Ty máj, you can start, kudy začnite, nemusíte se. No toto je to hrozně zajímavé podle mě, že za ten měsíc, co jsme strávili, tak jsme byli strašně dlouho asi sami traje, začátku augusta. S mojimi kolegami a oni vlastně ty novináři začali vybúdať tak možno někdy v polovici augusta, že zrazu začalo být zaujímavé, lebo už teda stáli nějaké části plotu a prišli si to fotiť a písať o tom. A úplně největší nával novinárov, čo bolo pre mňa až šokujúce, bolo vtedy, keď tu hranicu už zatvoriť. Vtedy tam bolo možno rovnako novinárov, to nie je to preháňa. Ako dobrovoľníkov som chcela povedať, dobrovoľníkov tam bol tiež kopa, ale fakt veľa novinárov z celého sveta, že tam boli naozaj všetci. Ale napríklad sa tam za ten mesiac v Srbsku
A v Maďarsku predsa len nejakých sme stretávali a boli ľudia, ktorí to naozaj akože tam boli denne prítomní a to boli ten novinárci Independentu, s ním som sa skamarátila, on tam bol naozaj dlho, akože dva mesiace. A zo slovenských médií Andrej Bán chodí veľa. Andrej Bán, on aj píše veľmi, veľmi dobre, si myslím. A potom tam boli maďarské médiá, ale tie sú špeciálne v tom, že nie sú celkom slobodné. Vôbec. Porozprávate, tak vám o tom veľa zaujímavých vecí povedia. A napríklad televízia maďarská národná je podľa mňa špeciálna v tom, že ukazuje skoro iba mužov a je taká akože zavádzajúca. Ale maďarských novinárov sme tam teda stretávali. A fotografov, no, z rôznych. A potom som stretla vo väzení Poliaka a Austráša, tak si mi som sa rozprávala si najviac. So Tina is just making the point that she spent a very long time while the fence was being built, but she was essentially the only journalist around. There was another journalist from The Independent from Britain, but very few people were around. And they all arrived at the time when they were actually kind of opening the wall and closing down the border. But the interesting point that she was making was about the presence of Hungarian journalists who are in a very precarious situation because the Hungarian government is even giving direct gifts to the so-called public service television, and one of the directives was not to film children or women because the political elite thought that that would generate too much compassion. So we are back to that kind of the domination of political discourses in the public sphere. David, what about your experiences? Moje zážitky jsou podobné, já mám možná trošičku zlíc míst než ty mé, protože my jsme vlastně projeli celou tu balkánskou trasu. Můžu říct, že vždycky na tom konkrétním místě je nejvíc těch lokálních médií, těch médií z toho konkrétního státu, plus ještě těch lokálních médií, regionálních a podobně. Tam právě vidím trochu to nebezpečí možného ovlivnění, protože ty lokální média, jak už jsem říkal, třeba mají nějaké své vlastní zájmy, nebo jsou tam nějaké konkrétní tlaky na ně. Proto bych se právě chtěl vždycky vyvarovat přejímání informací z tohoto typu médií. Ty byly na většině míst, stále potkáváme, jak už je to Srbsko, Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko. Vždycky je tam, a je to logické, nejvíc těch lokálních novinářů nebo regionálních. Potom se tam přidávají novináři, třeba jako jsme my, kteří jsou z blízkého okolí nebo jsou korespondenty toho svého konkrétního média a pracují třeba z Budapešti, z Bratislavy, z Vídně. Těch jsme tam potkali taky poměrně dost. Co mě právě překvapilo, bylo, jak málo přijíždělo novinářů ze Slovenska. To bylo teda hodně vidět, jak málo novinářů tam bylo. Potom všechna slovenská média o té krizi neustále informovala. Takže vlastně stavili na to přebírání informací, obrázků, záběrů. A taky mě dost překvapilo, jak málo novinářů tam bylo z České republiky. Jo, přece jen ten Horgoš Reske je z Prahy, kolik? 5-6 hodin autem z Brna, o 2 hodiny míň. Jako opravdu není problém na jednu nádrž auta tam dojet a to ubytování taky jako stojí poměrně málo. Jako neviděl bych problém až kolik v těch nákladech, ale prostě v tom, že myslím si, že mnoho našich médií už se prostě zvyklo na ten servis přebírání zpráv a obrázků a že to prostě stačí. He was just making the point that there were not too many Slovak and Czech journalists. He had struggled through the Balkans. There were local journalists around, but not too many from the Czech Republic or Slovakia, which is striking. And Michal, what about you? Whom did you meet apart from other volunteers? From other volunteers? Yeah. Well, did you meet any media people while you were in the system? I did. Actually, it was quite interesting. First, I went to Keleti, this part of railway station in Hungary, and it was after the place was kind of made
say, made public, or it was revealed that this is the spot where all the refugees are gathering. I went there and there were not that many refugees, but many photographers and many actually volunteers and people trying to help. And it was actually the right ratio was like 1-to-1. A lot of people wanting to help someone, not so refugees, and a lot of photographers and not so refugees, so it's quite a fight who's gonna earn his own refugee. But this situation was, half different, half the same in Mirovské, where I found, where I didn't find many volunteers, but really, there were not many people, there were few buddies, but a lot of photographers. So for me, as a person who was taking the pictures, it was quite difficult really to deal with it, that I'm aiming my camera towards someone, and there are five people standing next to me, so I felt that this is not, I was thinking of ethical issues. But regarding those TV cars and TV channels, I met some Hungarian guy who was apologizing for the policy of Hungarian government and some Spanish media, Italian media, German media, even Czech radio, Czech guy from radio. Because you were there just before they completely closed the border, weren't you? Yeah, a week before. Good. Now Michal has rested enough, so if anybody has questions about the data, we can reignite him, so we can include him. Takže pokud máte dotazy i k těm datům, Michal už si tady trošku jako se tady osvěžil. Takže dotazy z pléna. Máme tady. Možná chtěl reagovat na dotaz, který tady zazněl z pana Davida, kde vlastně se jednalo o ty rozdíly v mediálním pokrytí televizních novin a novinství. Já jsem to zdůraznil v závěru, že ta podobnost, ta shoda týká se jen sledovaných znaků. A mezi nimi vlastně nebylo to, jestli zprávy byly přebrané nebo získané zpravodajem. Taky se domnívám, že to, že nějací vybraní novináře mohou na místě odvést svou práci, nemusí vůbec mít vliv na výsledný mediální obraz těchto událostí. A to chtěl jsem jenom reakci na to, co jste řekl. Díky, Michal. Takže dotazy, komentáře, provokace. Takže nejdřív vezmeme a pak ještě tady uvědče, jo? Dobrý den, Honzeska. Prosím vás, já jsem jenom bych možná rád zareagoval na to, co tady říkal pan Miřejovský a možná i kolegyně o té snaze vypovídat celý ten příběh. Já věřím tomu, když jsem měl příležitost moc těch příspěvků vlastně sledovat, že opravdu to taková asi je a je to tak asi i u celé řady dalších žurnalistů, ale přece jenom tam jakoby přímo z té situace mi vyplývalo, že většina těch novinářů samozřejmě přijde na to místo, které je jakoby nejzajímavější, nejdramatičtější a tam dělá nějaký stand-up, komentář, záběr. A je to asi něco, co je vlastně jako přirozené pro novinářskou práci, že zabírá místo, které je zajímavé a ne úplně ten široký kontext. Na to v médiích asi nikdy nebyl jakoby prostor. A stejně mám pocit, že vlastně dneska, když se bavíme o tom, jak se fašizuje česká společnost, jak vlastně velký vliv možná tenhle jako dojem z té uprchlické situace má na to, co se děje v celé společnosti, takže to nabírá ještě nějakou vlastně větší vážnost. To, jestli je možné vypovídat o té situaci v nějakém kontextu, anebo vlastně upozorněme na ty nejkřiklavější, na nejatraktivnější momenty. Tak vlastně by mě jenom zajímalo třeba váš pohled spíš ne ani z vaší osobní práce, kde mám pocit, že to můžete respektovat, ale váš třeba pohled na celé ty média, jestli tohle se tam jakoby nějak reflektuje a jestli jsou vůbec nějaké jako metody, jak s tím pracovat, protože nemám pocit, že by bylo tolik analytických textů, jak jste tady na ně upozorňovali, nebo vstupů, které by se snažili vlastně to téma zasazovat do nějakého kontextu. Děkuji. Zdraví, my jsme se už viděli dneska.
No, já mám pocit, že to je právě to, o čem jsem tady mluvil. My, kteří na ty místa dojedeme, tak můžeme ukázat nějaký celkovější obrázek. Když kolegové v jiných médiích pracují pouze s těmi záběry, které jim přijdou, tak v těch výměnách mezi televizí skutečně přijde minuta 20 záběrů. A do nich skutečně ta televize dá jenom to nejzajímavější, takže ten konečný příjemce, který na tom místě není, o tom ukazuje jenom skutečně to nejzajímavější, ten největší třeba problém, když létají kameny nebo něco podobného. My, a to jsem právě zdůrazňoval, se snažíme pracovat trochu jinak, ukazovat to v nějakém objektivnějším nebo v širším světle. A to si myslím, že hlavně je práce veřejnoprávní médií a ten hlavní veřejnoprávní médií a jejich největší přínos. Taky jsme vlastně do toho Hradeckého rozhlasu a i na další místa jezdili s kolegou z Českého rozhlasu. Několikrát s námi jel i kolega vlastně z České tiskové kanceláře. A musím říct, že to, o čem mluvíte, když potom si čtu ty komentáře od člověka, který na těch místech nebyl, má informace pouze z vlastně druhé ruky, nebo třetí ruky možná, a vytvoří se nějaký názor a potom ho prezentuje jako komentář v médiích a tváří se, že tomu vlastně rozumí, tak mě z toho jde někdy hlava kolem, co je ten člověk schopen napsat. K tomu kontextu, co jste vzpomínali, to je nález strašně důležité, všechny ty reportáže dávají do kontextu a právě proto jsem, teda právě proto padlo, někdy lidi mají rozhodnutí jít tam a tak to čas spoznať jednak nálady těch lidí, celý ten terén. Naozaj jsme tam každý jeden deň pracovali a vlastně kým jsme dospeli až k tomu, že tu hranicu zatvorili, tak si myslím, že jsme mali dostatek kontextu na to, aby jsme mohli z toho napísať reportáž, která nakonec vznikla. Veľa ľudí s tým nesúhlasilo, ale naozaj sme sa snažili celý ten kontext vývoja tej veľkej situácie, kým sa to celé zatvorilo, tam dostať. A nie je to vlastne iba, to je na tomto najzaujímavejšie, to vlastne nie je iba to je strašne veľa zmien v tej krajine, v tých dedinách okolo, psychologické veci proste, že tí ľudia na začiatku, kým ešte ten plod nestál, boli o mnoho otvorenejší ako odrazu, keď už sa zatvorilo, teda zatvorilo na hranice, alebo sa to tomu blížilo, tak tí istí ľudia, s ktorými som sa predtým rozprávala, alebo sme spoznali aj miestnych, boli predtým otvorení a pomáhali a odrazu z nejakého, podľa mňa, pocitu strachu, lebo však ten plod sám o sebe niečo také šíri, proste sa to tak zmenilo a to všetko sme sa tam snažili dostať, takže áno, kontext je hrozne dôležitý, ale niekedy je ťažké ho možno vnímať. A potom ešte, čo mi napadlo pri tejto otázke, je vlastne to, že pracovali sme s jedným fotografom, ktorý nakoniec to pracoval a vyhral teraz Slovak Press foto. A tam som vlastne prišla na to, že je možno niekedy úplne dobre pri tejto téme písať a fotiť tak, aby to otváralo otázky skôr ako nejaké závery dávalo. Že my sme vlastne zbierali fotografie pasov a z pasov a z preukazov, ktoré boli odhodené v lese. Bez toho, aby sme to nejak komentovali, ja som napísala text o tom, že ako asi vyzerá dočasný tomu človeka, kde sa stráca identita, takže to bolo celé o identite, všetky tie fotky sú o identite. Otvorili sa otázky, ktoré predtým proste nepadali zrazu také negatívne súdy, ale sa otvorili otázky toho, že čo vlastne za tým je. Tak je možno dobre naozaj ten kontext sledovať a otvárať otázky. Z toho, co kolegové z praxi tvrdí, vyplývá, že já mám takové, jsem to tak pochopil, že se vlastně domníváte, že to pochopení té situace a kontext můžete získat s tím, že jak říkáte, jste na místě dění. Otázka, jestli hranice je skutečně vchodným místem dění uprchlické krize a jestli není místem, kde můžeme snadno naplnit zpravodajské hodnoty, jako jsou aktualita, konflikt a negativita.
jestli náhodou není to jen pohled ryze evropský, tedy určení stavění krize jako hranic Evropy. Jestli náhodou místo krize neměli bychom spíše definovat globálně a příčiny krize a jejich reflexe, která ve vašem zpravodajství chybí a může ve skutku pochopení, neměla by obsahovat nějaké delší období než poslední dva měsíce, teda období a lokalitu těch už možná i finálních následků krize. Toho, co my vnímáme jako krize, jen protože se to dostalo k nám, ale přece ta migrace pramení od někud a ten pochyb má svou dynamiku, která je určena nějakými faktory. Tak já si představuju pochopení té situace tak, že na ně poukážeme, budeme je diskutovat a tím se zasadíme ty události do širšího kontextu. Tak ale tohle nedáváme za úkol, to by taky jméno. Samozřejmě. Tak a máme tam další dotaci, ne, trošku? Dobrý den, Filip Křenek, tady Fakulta sociálních studií, student žurnalistiky. Já bych chtěl začít dotaz, on bude takový komplexnější. Tím, že uvedu jenom pár takových faktických údajů, které zazněly včera na zajímavé debatě tady na právnické fakultě, konkrétně z úst pana ministra Dienstbiera, jaká je ta teda česká realita. Za letošní rok podalo 120 lidí ze Sýrie žádost o azyl v České republice. Taková jsou čísla, jsou zhruba z nějakých zhruba milionů lidí, kteří jsou teď aktuálně dislokováni v Evropě, pocházející z Sýrie 120 lidí požádalo o azyl a v nějakých detenčních zařízeních je 137 lidí aktuálně. Jo, takže má otázka směřuje na tu hysterii v České republice, která je naprosto jako nekonzistentní s tou realitou. Jestli média zbytečně tu situaci nevyhrocují tou snahou o právě jakoby vytvářet ty příběhy, protože my tady jako reálně máme 120 lidí, my bychom si mohli jako natočit reportáž o každém z nich a vysvětlit jakoby příběh těch 120 lidí, ale my místo toho konstruujeme nějaké metafory, vlny a nějaké podobné věci hrozné. Teďka třeba konkrétně včera v Událostech byla reportáž Michala Kovala, kterého považuji za skvělého zahraničního zpravodaje, o tom, jaká je situace přímo v Sýrii na předměstí Damašku. Konkrétní metafora tam byla, že basketbalové hřiště, po kterém už neskákají balóny, ale skákají tam bomby, to je prostě přirovnává jakoby válku k nějaké hře, jako mi přijde skandální. Vůbec tady ta metaforizace tak komplexního problému, jako je válka a s ním spojená migrace. A to tlumočení do médií, ta nutná jakoby simplifikace, abychom byli schopni to vysvětlit, potom vede k tomu jakoby naprostému nepochopení toho problému v těch jeho příčinách a v těch důsledcích. Konkrétně právě si myslím, že nejvíce se to právě projevuje třeba u toho televizního zpravodajství, které jakoby nějakým způsobem tlačeno právě do té metaforizace. Tak tím jsem se chtěl zeptat právě pana Mířejovského, jestli cítíte jakoby tlak od editorů a podobně na tady tuto jakoby snahu metaforizovat ty příběhy tak, aby byly jednoduché, pochopitelné pro běžnou populaci. A jestli si nemyslíte, že ten tlak zbytečně vytváří právě atmosféru, ve které my potom nejsme schopni chápat ty důsledky. A ještě jsem se potom chtěl zeptat, jestli to už možná je otázka na všechny panelisty, nebo kdo bude chtít odpovědět, jestli nemáte pocit teda, že ta ztráta důvěryhodnosti médií, která souvisí s tím, že nevím, z čeho pramení, ale asi je taková nějaká jako evidentní z těch reakcí veřejnosti, jestli právě nesměřuje k tomu většímu příklonu k nějakým jakoby názorovým vůdcům, kteří jsou jakoby mimo ta média, kteří si nemusí skrývat za nějakou roušku objektivity a můžou otevřeně utvářet to veřejné mínění, aniž by k tomu měli nějakou legitimitu, třeba ten případ vás, pane Jašku, kdy byly přetisknuty vaše fotografie jenom z toho, že jste byl přítomen na místě a přitom nejste, jakoby, jste byl jakoby zpětně legitimizován jenom tím, že jste byl přítomen a mohl jste tam něco nafotit. Jestli právě teďka nezaznamenáváme i nějaký přesun té role jakoby informátorů od těch médií právě tady k nějakým názorovým vůdcům a jestli v tom kontextu se vám nezdá, že politici právě z tohohle mají nějaký strach. Zaznamenal jsem třeba v projevu pana Zemana na Albertově toho právě jakoby odsouzení tady těch názorových vůdců, názorových tvůrců a
A mám dojem, že právě to pramení z toho strachu, že politici ztrácí kontrolu nad tím, jak se názory ve veřejném mínění utváří i ve vztahu právě k tomu tématu migrantů. Tak jestli k tomu byste se třeba mohli vyjádřit někdo z vás. Ach jo, studenti žurnalisty. Je to podvěčné téma. Já teda doufám, že já metafory tolik nepoužívám. Není to tlak nějakých editorů, já teda necítím tlak vůbec nikoho. Mě nikdo neříká, jakou formulaci mám použít. Já mám to štěstí, že pracuji pro Českou televizi, kde skutečně jako to, co odevzdám, tak to je vlastně finální verze. Jako nebavíme se o formulacích, o tom, kteří respondenti jsou vybíráni, to čistě jenom na mě. A to jsou ty metafory, někdo to používá, je to prostě záležitost stylu toho konkrétního novináře. Je to reportáž, je to svébytná forma, takže Michal Kubal ji častěji využívá tímto způsobem. Jsou na to různé názory, jestli to do televize patří, nepatří, jestli to patří do událostí. Ještě k tomu, co říkal Michal, Česká televize má hlavně zpravodajský kanál ČT24, kde 24 hodin se objevují všechny možné názory. A ta hlavní zpravodajská relace události je de facto vlastně jakoby informační jedna část z toho celkového zpravodajství České televize, takže tam se třeba nemusí objevit mnoho těch názorových lídrů nebo mnoho dalších postav, které se běžně a možná i velmi často na ČT24, které technické otázce vyjadřují, do událostí se dostávají hlavně politici, protože tak je ta zpravodajská relace nastavená, na nás Česká televize tím, že je veřejnoprávní médium, tak ze zákona musí dávat prostor vlastně těmto, řekněme, lídrům a musí i vyvažovat jejich zastoupení. Takže proto se tam třeba objevovalo v tom průzkumu ministr vnitra, premiér plus teda ještě zástupce opozice dalších koaličních stran. To je prostě role České televize a Česká televize s tím moc neudělá, to je tam prostě musí. Ale zároveň Česká televize je asi zavazaná s tím statutem. Já bych to tady rovnou utla, protože tam tady není představitel České televize. Máme 3 minuty po ukončení našeho panelu, takže já bych ještě tuto druhou nesmírně snadnou otázku, kterou jste nám položil, o tom teda, jestli média vytváří přímo tady takovou tu masovou hysterii tím, že nepopisují ty lidi tak, jak jsou. Takže vy chcete si někdo k tomu vyjádřit? Já se snažím ukazovat to, co vidím. To, co si z toho každý potom dáme a co přidají jako další kolegové a to už moc neovlivním. Já se snažím za sebe ukázat objektivně, co nejobjektivněji dokážu, jaká je situace na místě a vybírám si příklady ze všech možných, co vidím. Ať už je nějaký příklad negativní, pozitivní, snažím se, aby ta moje reportáž nevyzněla jenom jedním směrem, abych neukazoval jenom lidi, kteří hází kameny, a na druhou stranu bych neukazoval jenom malé děti, které trpí na slunci, hlady nebo nic jiného. Snažím se tu situaci, která tam je, ukázat takový komplexní. Já nesnažím, tohle je část mého úkolu, kterou naprosto nesnáším, protože vidím, že my bychom tady mohli ještě diskutovat několik hodin, ale bohužel naši hosté mají limitovaný čas a nás čeká oběd, takže já bych jenom poděkovala ještě jednou, děkujeme moc všem a můžeme když tak pokračovat venku.